Přátelé, já vás srdečně vítám a zdravím při tomto krátkém vysílání. Byla jsem stejně tak jako další moji milí kolegové oslovena cestami k sobě, abych vám něco nahrála v této době jako určitou podporu. Samozřejmě sdílejte kdekoliv, kdykoliv. Mé jméno je Ivona Antalí. A už když jsem byla oslovená, tak jsem si říkala, co bych vám tak natočila, když už všechno bylo řečeno. Už lidé jsou až přehlcení, zahlceni informacemi. Ale tak občas se mi nějaké střípky skládaly. Dneska se to doskládalo komunikací s milými kolegyněmi ve skupině Prameny Země. A tak jsem si říkala, že vám teda zkusím něco nahrát. Nejsem žádný konspirační teoretik ani praktik, takže z tohoto úhlu pohledu vám neřeknu, kdo, kde, jak, proč a s kým. Není to pro mě ani nějak důležité. Spíše si můžeme položit otázku, co nám vlastně ta situace, ať už vznikla jakkoliv, dává. A určitě většina z vás si všimla, že jednak se vám vyplavují různé strachy, což můžou být strachy z různých zániků světa, katastrof, ze smrti, strach o své blízké, smrti jakákoliv, udušením, utopením, vyhladověním, čímkoliv. Můžou to být strachy z nějaké manipulace nebo ztráty svobody. Můžou to být jakékoliv strachy. A k tomu je právě skvělá příležitost si to zpracovat. Nechat to vyjít na povrch, přijmout, rozpustit. Dostat se potom do takového toho nulového bodu, do toho restartu, když se všechno zastaví. Když se nyní jsme se zastavili my, zastavila se planeta, můžeme si vydechnout. Na obloze nelítá tolik letadel, továrny, tak neznečišťují prostředí. Planeta si může odpočinout, může se zregenerovat. Stejně tak jako my se můžeme zastavit a zregenerovat. Můžeme si uvědomit, co všechno jsme vlastně měli a co nám přišlo jako samozřejmost. A najednou zjišťujeme, že to samozřejmost nebyla. Že jsme se mohli svobodně stýkat s přáteli, chodit na kafíčko, do divadel, za kulturou, na semináře, na koncerty, cestovat po celém světě. A můžeme si také začít vážit svého života. Toho, co máme, své rodiny, toho, že máme kde bydlet, svých přátel. Některá přátelství a vztahy v rodině se mohou rozbít, některé se mohou upevnit. To, co není ryzí a ze srdce, se rozpadne. I když do té doby to mohlo fungovat a bylo to tak v pořádku. Ale nyní už je třeba jít jinudy. To samé i naše práce nebo to, co tvoříme. Najednou si můžeme uvědomit, že už ne, že už chceme tvořit něco jiného. Neznamená to, že to, co jsme tvořili, bylo špatně. Ale prostě nyní máme už tvořit něco jiného. Vše dělat s radostí. To předtím jsme také mohli dělat z radosti. Ale prostě se ta doba nějak tak mění a my máme věci dělat jinak. Třeba nemůžete věci teďka dělat, takže se stýkáte s lidmi, tak můžete nabídnout online semináře. Můžete se začít více učit třeba, co se týká nějaké techniky a pracovat skrz počítač. Můžete se více ponořit do sebe. Mně se to děje velmi často, já bydlím na vesnici, sednu si ven na sluníčko, ponořím se úplně do sebe, všechny své části do svého srdce. Tam cítím obrovský klid až blaženost. A najednou je večer. Já ani nevím, jak se to stalo. Takže můžete vnímat, že i ten čas může plynout jinak. A můžete si všímat, že i tam, kde dřív byly boje, tak je nyní spolupráce. Že i státy nebo lidé, skupiny, které dříve proti sobě nějak zbrojili, tak nyní spolupracují.
že se velké množství lidí probouzí, některým se otevírají ty strachy a někteří začínají spolupracovat, začínají si uvědomovat svoji duši. Je to teďka velká příležitost k tomu i do sebe, v tom, jak jsme stišení a v uvozovkách někteří izolovaní, a komunikovat se sebou, se svojí duší, se svým vědomím. Zpracovat si samozřejmě také třeba nějaké ty strachy. Zastavit se a říct si, kam vlastně jdu, co vlastně dělám, jestli nechci dělat něco jiného, jestli ten vztah, v kterém jsem, je opravdu tak super, jak jsem si doposud myslela. Nebo myslel. Všechno nás to teďka začíná prověřovat. A začíná se to přeskládávat. Přeskládávat jinak. Vidíte, že příroda se pročišťuje. Spolupracují lidé, kteří by spolu nějak nespolupracovali. Některým se takzvaně rozsvítilo. Někteří vidí věci najednou jinak. Někteří přeskládávají své hodnoty. A otevírá se lidem srdce. Je tam soucit, spolupráce, vnímání těch ostatních. Už ne já, ale my. Lidé spolu začínají spolupracovat. A to je právě to, čemu se máme naučit. My jsme po různé věky spolu třeba různé rasy bojovali. Ale nyní můžeme začít spolupracovat. Samozřejmě neznamená to, že všichni musí spolu spolupracovat. A některé energie opravdu ještě stále nejsou kompatibilní. Ale některé už začínají být a mohou spolu spolupracovat i v podstatě rozdílné energie. Byli jsme také svědky různých zániků civilizací a pořád si to neseme v sobě a můžeme mít strach, pocity viny a tak dále. Ale to všechno bylo v pořádku. Byly určité cykly, když se ta civilizace vyvíjela nějakým v uvozovkách špatným směrem, už to bylo takové prohnilé, nikam to nevedlo. Šlo to proti životu a proti vesmírným zákonům, no tak prostě se to zničilo a začínalo se znovu. Ale teď už nemusíme. Ta energie těch různých elementů, které se střídali a přebírali vládu a jednou se svět zničil vodou, po druhé ohněm, po třetí něčím jiným, tak nyní už tomu tak být nemusí. Nyní ty elementy mohou spolupracovat. Tak jak spolupracujeme my spolu, tak spolupracují elementy. A jak se všude tak říká, že my jsme ti, na které jsme čekali, tak nyní to dostává takový ještě jiný rozměr, kde ono se čeká na naše ano. Na náš souhlas životu, na náš souhlas k obnově znovuzrození nás a planety a na náš vzestup. Pokud nás bude většina, tak se to uděje. Nic není ještě v současné chvíli dané. Existuje velké množství různých realit a možností. A všechno je to na nás a o nás. Jestli otevřeme srdce, jestli budeme spolupracovat, jestli ukážeme, že chceme jít dál a nově a jinak. A zda řekneme ano životu, ano planetě a ano vzestupu. Každý jeden z nás. Můžete si klidně představit, že jste v nějaké konfederaci světla nebo v nějaké radě světla a tam hlasujete a říkáte ano. Zvedáte ruku, mačkáte čudlík, boucháte žezlem o zem. Ano životu, ano obnově, ano znovuzrození, ano této planetě, ano vývoji a poskoku kvantovému nahoru. Protože je to o nás. Všichni jsme svým nějakou svojí částí multidimenzionální strážci této země. A to, že my jsme ti, na které jsme čekali, znamená, že se čeká na náš souhlas. A čím víc nás bude, tím rychleji všechno půjde. Takže samozřejmě první se začnou vyplavovat ty strachy, pak se ale dojde k rovnováze, k resetu, k nulovému bodu, vynulování. A my můžeme začít znovu a jinak. Je to doba, která tady ještě nikdy nebyla. Po Atlantidě jsme spadli a my se třeba budeme chtít navracet do zlatého věku, ale toto je úplně jiný věk. Je to věk diamantový.
kdy se z uhlíku pod tlakem v hloubce, v temnotě rodí diamant. A to je něco, co tady ještě nebylo. Je to takový jako pokus, co to udělá. Je to úplně nová doba. My se vracíme úplně zpět do toho prvopočátku, k tomu prvotnímu jádru a semenu, aby jsme nechali vykvést úplně nový květ a plod života. Ne ten, který známe ve starém paradigmu. Že ono přichází nové paradigma, nové vědomí, nová země a naše ano tomuto novému vědomí, nové země. Ukázali jsme, že srdce jsme otevřeli, že dokážeme spolupracovat, že většina z nás je naladěná na ano životu, vzestupu, na spolupráci, na ctnosti srdce. A můžeme jít dál. Potřeba, aby nás bylo dostatečné množství, kteří řeknou sami sobě a celkově ano životu. A já jsem si nedávno vykládala karty a karta, která se mi neustále ukazuje, je věk světla. Na tohle se připravovala po mnoho životů. Takže ano, my jsme se na tohle připravovali po mnoho životů. My jsme připraveni. Nám se nemůže nic stát. Ta duše se na to těšila a je na to připravena. A také mi vyšlo osvoboď se, vzorce předků, léčení, přepsání budoucnosti. Takže my tady a teď měníme minulost i budoucnost. A ještě jedna kartička mě vyšla. Sesterstvo růže, krása a oddanost. Kněžka, mistička, učitelka. A zase růže, sesterstvo růže, spojení se v srdcích, v lásce. To jít do rovnováhy, do srdce, říct ano životu a jet v nových energiích, kde nic starého už neexistuje. Vše se to vynulovalo, vyresetovalo a vy si vše tvoříte tady a teď z úrovně srdce. A pokud svoji sílu používáte z úrovně srdce, nemůžete ji zneužít, nemůže vám nikdo závidět ani vás nenávidět. Prostě síla z energie srdce. Spojení, spolupráce. Pokud ještě občas jste v nějakých výkyvech, tak se nalaďte vždycky na srdce. Celou tu svoji multidimenzionální bytost, ty paprsky vtáhněte hluboko do srdce. Tam se zastřiďte. A tam pocítíte hluboký vnitřní klid. Blaženost. Můžete v tom srdci procítit všechno, co máte rádi. Všechny bytosti, které milujete, včetně sebe. Místa, na kterých se rádi nacházíte. Činnosti, tvorbu, kterou rádi děláte. Až to vše hluboko ve svém srdci procítíte, můžete cítit i vůni nějaké květiny, tak to nadechněte a vydechněte to do okolí. Nechte to rozlít po celé planetě, tu energii srdce, která neutralizuje vše, čeho se dotkne. Aby vznikl nový člověk, člověk srdce, lásky, soucitu, respektování cest ostatních, diamantový, multidimenzionální, galaktický. Člověk. Úplně nová verze lidství. Lidství a božství současně tady a teď na zemi. Plně ukotvena. Tak já vám přeji, abyste, i když kolem vás bude zuřit uragán, zůstávali v klidu ve svém srdci, věděli, že vše je v pořádku, důvěřovali tomuto procesu, nechali se vést svým vědomím a abyste byli v energiích srdce a vše skrz sebe ukotvovali v zemi a v realitě, protože čtverka letošní rok je hmota a vše se ukazuje plně ve hmotě a vše se velmi rychle tvoří. Proto velice vždycky přemýšlejme nad tím, co tvoříme. Ale nad tím v podstatě není třeba ani přemýšlet. Nechme to proudit ze srdce.
Přeji vám krásné dny, pokud možno pohodové. Jsme s tou všichni spolu na jedné lodi a zvládneme to. Mějte se krásně.